Pak tady bylo nakousnuto téma dotací. Já jsem teda připojil, že jsme dostali tu štátu, protože o tom tady mluvím už taky několik let na Válné hromadě. A někdy jsem dostal uspokojivou odpověď a samozřejmě ty zkušenosti naše jsou naprosto podobné. Myslím, že teď máme většina obcí působnosti jako s tím, má stejnou zkušenost, má rozpracované projekty na obnovu a modernizaci, rozšíření vodospadářské infrastruktury. Musí to dělat zase. Nemůže na to čerpat dotace, tržby z vodného stočného neplynou k nám, ale provozovateli. A nájem je v podstatě tak nízký, že nezajistí obnovu té infrastruktury, ale symbolický, ani za možná tisíc let. A můj dotaz teda zní na představenstvo společnosti, pane předsedo. Já počítám, že píšete se nám. Já vás poslouchám. Můj dotaz prosím vás zní. Požádal VAK a získal VAK z Lín v minulých letech nějakou dotaci z evropských fondů na obnovu infrastruktury? Nezískal. Děkuji. Jste si vědom, že obce a města v působnosti VAKu z Lín nemohou nebo nedosáhnou na evropské dotační programy? Jste si toho prosím vědom? Na evropské dotační programy nedosáhnou. Hodlá tedy představenstvo v této věci něco dělat, aby umožnilo městům, obcím i naší námi vlastněné společnosti čerpat tuto podporu? Ano, maximálně usilujeme o to, aby tuto situaci změnili. A způsob, jak to chcete dojít? To bude nějaké pozmo nebo? Něco takové. To je odpověď, která... Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.